Soustavně Třinec hraje teď v útočném pásmu. Těžké vteřiny pro Vítkovice. Roman pokračuje v aktivitě a nakonec stezká jeho zázračný zákrok. Obrovsky horké chvíle pro všechny bránící hráče Vítkovic, samozřejmě v čele s Alešem Stezkou. Aron Chmielevský na hranici brankoviště první kotoučil do betonu, ten druhý stáhl Stezka do své lapačky ze vzduchu.